protože jsme všichni propojeni a znamená to připraveni odstartovat hovory u klábosnice, tak ABBA nedohraje, možná příště. Já v tuto chvíli vítám pana VK i Vítka z Tapin Rádia, hezký večer, ahoj, a hned se ptám, jakým tématem dnes začneme. Ahoj Helenko, já tě zdravím, přeju všem krásný páteční večer, mikrofon vás zdraví Vítek, jsme rádi, že se nám připojili i dnes, i když začínáme extrémně pozdě, máme to taky hromadu stížností na redakční e-mail, když začínáme později, my se vám vůbec nedivíme, VK trošku vysvětlí, co jsme tady měli za problémy v rámci technických záležitostí ohledně Skypeu, což nás samozřejmě omlouvá, ale prostě to vysvětlení poskytnout musíme, takže to jenom na ty stížnosti, které tady máme pro extrémně pozdní příchody už po druhé. Ale samozřejmě vás zdravíme, přejeme krásný páteční večer a ahoj VK. No ahoj Vítko, Helenko, já vás všechny zdravím. No jednoho dne prostě se nespojíme vůbec, ty komplikace, které jsou prostě mizení seznamu prostě ve Skypeu, přihlášení, nemožnost navázání spojení, musíte si uvědomit, že prostě my prostě někomu vadíme zcela jednoznačně. Já už ani tady vůbec nevím, jako, jakým způsobem se spojíme příště, protože to je každý týden od týdne prostě to komplikovanější, různý prostě pokusy o znemožnění vysílání, útoky na vysílací servery svobodného vysílače v době, kdy my vysíláme. Když my nevysíláme, tak je to jinak skoro všechno v pořádku, začneme vysílat my a hned prostě nějaký prostě problémy. Takže ano, samozřejmě, protože pojmenováváme ty problémy, že, které jsou ve společnosti, a zkrátka to někomu vadí, takže jako to není o tom, jako, že přijdeme pozdě, nebo tohleto, že jednoho dne prostě už vůbec se nenaladíme. Takže to je, musíte si uvědomit, co se děje v České republice, nebo žijete stále ve snu, žijete někde v nějaké pohádce, se podívejte, co se tam děje u vás. Si vůbec mnoho lidí neuvědomuje, že to je nacistická chunta, která vám jde po krku. To je něco neuvěřitelného. A rozumíte, tam prostor, ve kterém lidé žijí, no tak je to nezajímá samozřejmě, protože mají nákupní vozík, mají svůj oltář mobilní, že jo, na čtyřech kolečkách. Ale problém je v tom, že v nějaké chvíli se začnou prostě projevovat fašizační a nacifikační procesy, kdy najednou už nemůžete nic říct, nemůžete si pustit rádio, které jste chtěli si pustit. Už si ho nenaladíte. Dovolí vám pustit si jenom některé vybrané kanály, které budou mít certifikaci. Ten nový návrh paní Jourové z Evropské Brusele, ten její nový návrh na certifikovaná média, jenom ta budou moci dostávat prostor na sítích operátorů, mobilních operátorů. A teď, co to bude znamenat? No, že budou se blokovat weby, které nebudou mít certifikaci? Nebo jak to bude? Takže to není vůbec žádná legrace. Oni nám škodí, protože my jsme samozřejmě priorita, že jo, Aeronet, prostě ten je nahoře, ale všechny ostatní budou následovat. Vy se nedělejte nějaký představy. To brzy skončí. Svoboda něčeho. Takže já nechci být takhle pesimistický hned na závěr, ale jenom já jsem viděl dneska ty návrhy z Bruselu od paní Jourové. Nástřelu ještě nejsou oficiální. To je cenzura jak blázen. A tohle to oni zavádí. No, protože oni chtějí samozřejmě klid na práci. Klid na práci, aby jim nikdo neškodil. Zákaz přebírání zdrojů, které nebudou certifikované, zákaz přebírání ruských médií, zákaz citování z ruských médií, zákaz citování z médií, které jsou označené za teroristické nebo podporující válku. Tohle to všechno v tom návrhu tam je. Takže konec. A to, jako já mám nad tím obrovský otazník, jestli to bude schváleno, nebo tam budou nějaké úpravy v tom návrhu v Bruselu. To se teprve uvidí. Takže a všechno tohle to dopustili lidé. Všech kompletně. Od začátku. Voliči. Tupelos. Že? Tupelos. Tupelos. Kdo k volbám volí někoho, neví koho volí. Národ. Že? Degenerativní proces. Chtějí více fašismu. Chtějí více nacismu. Vezmou si všechno. Nechají si vzít všechno. Že? Svobodu slova. Úplně všechno. Svoje z vlastní zdraví. Postavili se do fronty na roztoky, postaví se i do fronty na válku.
úplně bez mrknutí oka. Takže já nechci být takhle pesimistický hned na začátku, Vítku, já ti předávám slovo, musíme se pustit do prvního tématu a doufám, že to zvládneme, že Lenka tam najde potom nějakou pěknou písničku potom po té 9. hodině, než budou ty telefonické dotazy, že to trošku odlehčí, že a dokud to jde, tak si něco tak řekneme. No, a tak a tak dále. Takže Vítku, ty to máš nějaké připravené první téma a pustíme se do něho. Na každé téma bude mít tak zhruba 4 hodiny maximálně, nicméně bych ještě podotkl, že v rámci těch blokování nebo útoky na server vysílací, tak to je naprosto bezprecedentní. Ale svědčí to o naprostém diletantismu, protože stejně ty pořady budou v záznamu potom ve finále, v archivu, takže ti lidé si to stejně pustí a my to stejně odvysíláme, stejně to budeme píchat na sociální média, platformy, vysílací platformy a tak dále. To znamená, že to nic neřeší. Tak maximálně nám teda budou znesnadňovat život, nepůjde to naživo, ale v tom záznamu, v tom archivu to vždycky bude a vždycky to budeme uveřejňovat, takže to absolutně jako nic neřeší, jo, prostě absolutně je to úplně zbytečné, ale nic. Dokud nezablokujou servery, jako je Odyssey a podobně, protože Odyssey už je na seznamu v Bruselu jako sociální síť, která rozšiřuje prostě násilí a podněcuje a různé tady ty věci, Odyssey už je v řešení, už jsou tam další servery, takže to je všechno jenom otázkou toho, do jaké míry oni si chtějí udělat tu Evropu takzvaně jenom pro sebe, to znamená ta znovu Evropa, to oni chtějí prostě zkrátka mít pro sebe, ale tentokrát vlastně ta nacifikace už vlastně dosahuje určitého vrcholu, protože samozřejmě vidíte z toho chování těch jednotlivých politiků. Budeme o tom možná mluvit, co se stalo na Slovensku, tam byla ustanovená americká vláda, úplně v rozporu se Slovenskou. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.